Lokální infokanál, který právě sledujete, je nově dostupný i v digitálním nekódovaném formátu DVB-C. Přelaďte si na vyšší kvalitu, případně se informujte o detailech na zákaznické lince 488 999 488. Vaše Nej.cz. Budeme se na obrazovce Desenské kabelové televize vídat každý týden v našem pořadu z Desenské radnice. Budete mít stále přehled o tom, co se v našem městě děje nebo se chystá. Čeká vás pravidelná porce informací z našeho údolí. Nejenom s naším starostou a tajemníkem v televizním pořadu z Desenské radnice na InfoDesná. Dnešní putování křížem krážem naším krajem začneme v obci Mníšek. Ta se nachází 10 km severně od Liberce v podhůří západní části Jezerských hor. Protéká jí říčka Jeřice, do které se vlévá potok Fojtka, na kterém leží vodní nádrž stejného jména. Název samotné obce je odvozen od slova mnich, protože podle pověsti žil na místě dnešního kostela poustevník. Mníšek je poprvé zmíněn léta páně 1381, kdy se zde nacházelo 18 selských usedlostí, 2 pily a 2 mlýny. Ve své historii patřil nejprve do panství Frýdlanského, později do Libereckého. Po roce 1945 bylo místní německé obyvatelstvo vysídleno a nahradili ho noví obyvatelé z Čech a ze Slovenska. K dominantám obce patří barokní kostel zasvěcený svatému Mikuláši. Původně na jeho místě stála dřevěná modlitebna z kůlů, kterou nechali nahradit frýdlanští redernové v roce 1570 kamenným kostelíkem. K dnešnímu kostelu byl položen základní kámen roku 1739. V současnosti je státem chráněnou památkou, stejně jako fara a socha svatého Jana Nepomuckého. V obci také najdeme přehradu. Ta byla postavena v letech 1904 až 1906 na potoce Fojtka. Její hráz je vystavěna z lomového kamene a dlouhá je 146 metrů. A za přehradní nádrží se dnes nachází golfové hřiště. Naší druhou zastávkou bude obec Nová Ves, která vznikla pravděpodobně postupným osídlováním údolí podél říčky Jeřice, která obcí protéká od východu k západu a v Chrastavě se vlévá do Nisy.
První písemné zmínky o obci jsou z poloviny 15. století, ale největšího rozkvětu dosáhla až v první polovině století 20., kdy mimo zemědělské výroby v obci působilo i několik textilních továren, pila, pivovar, cihelna, brusírna skla, 9 obchodů a 15 hospod se 3 tanečními sály. V té době měla obec více jak 1800 obyvatel. V roce 1980 byla obec sloučena se střediskovou obcí Chrastava a v roce 1992 došlo k jejímu opětovnému osamostatnění. V současnosti má obec 4 části. Nová Ves, Nová Víska, Mlínice, Růžek a necelých 800 obyvatel. Mezi nejzajímavější stavby v obci patří kostel na Nebevzetí Panny Marie, který nechala postavit na místě původní kaple v roce 1616 až 1617 hraběnka Kateřina z Redernů. Dnešní podoba kostela po mnoha dílčích úpravách pochází z roku 1782. A jeho největší zajímavostí je, že věží kostela prochází 15. poledník východní délky. Další stavbou, u které se zastavíme, je přehrada Mlínice. Ta byla postavena v letech 1904 až 1906 a je nejmenší ze všech vodních děl, které byly vybudovány po ničivé povodni v roce 1897, kdy 29. července spadlo na Nové Louce v Jizerských horách za 24 hodin neuvěřitelných 345 mm srážek. Další přehrady jsou v Jablonci nad Nisou, Liberci, na Černé Nise a Fojtce. Všechny přehrady mají kamennou žulovou hráz se 2 věžičkami. Přehrada Mlínice, která zadržuje vody Albrechtického potoka, má 22 metrů vysokou, 159 metrů dlouhou hráz a v současnosti je využívána také ke koupání a rybolovu. A do třetice našeho putování křížem krážem navštívíme obec Oldřichov v Hájích. Ta leží asi 10 km severně od Liberce na silnici do Raspenavy. Obec sama je poprvé zmiňována roku 1381 jako Oldřichova Ves. Její první obyvatelé pocházeli z okolí Chrastavy a Krásné Studánky a šlo o lesní dělníky čistící údolí Jeřice.
Obec byla patrně pojmenována podle tehdejšího majitele panství Oldřicha z Biberštejna. Od roku 1850 do roku 1920 patřil Oldřichov pod okres Frýdlant v Čechách, až poté byl přičleněn k okresu Liberec. Roku 1925 pak byla k němu připojena ještě osada Betlém, která do té doby patřila k sousední obci Fojtka. Obec se nachází v Jizerských horách mezi Hejnickým a Oldřichovským hřbetem a protéká ji říčka Jiřice, do které se zde vlévá Oldřichovský potok. Oba zmíněné hřebeny se stýkají v Oldřichovském sedle. V okolí obce je malebná krajina, která je jednou z nejzachovalejších v celých Jizerských horách. A proto zde najdeme například Národní přírodní rezervaci Jizersko-horské bučiny. A právě zde, uprostřed krásné přírody, zakončíme dnešní putování křížem krážem naším krajem. Zajímá vás historie našeho města? Jak zde žili horalé před dávnými časy? Sledujte náš nový seriál. Budeme si o tom povídat s člověkem nejpovolanějším, naším bývalým kronikářem panem inženýrem Ladislavem Žákem. Oživíme společně historii sklářství a připomeneme si nezapomenutelný rod Rýdlů. Sledujte na Infodesná.
Infodesná je na internetu. Pro všechny, kteří mají zájem vidět náš program a nemají ho v televizi. Nebo jste se nestihli v televizi podívat včas a utekla vám nějaká zajímavost. Pro všechny je tu Infodesná na internetu. Ve vašem internetovém vyhledávači vepište YouTube. Na stránkách YouTube kanálu vepište do vyhledávací lišty Infodesná. Klikněte na ikonku s logem Infodesná a vybírejte. Je zde nahraný celý program Desenské televize. Najděte si posuvníkem, co vás zajímá a nemusíte koukat na celou smyčku jako v televizi. Zajímavostí je, že v další liště pod obrazovkou jsou časy začátku vybraných pořadů. Klikněte na čas a pořad se vám spustí sám od začátku. Klikněte na tlačítko odebírat a už vám nic z našeho programu neuteče. Můžete nově využít místa pro diskuzi. Budeme se spolu bavit o našem vysílání, o příspěvcích v televizi, o natáčení reportáží a dalších videí. Infodesná je zde pro vás a velmi si vážíme toho, že se na nás díváte. Jsme z jednoho města a jsme za to rádi. Jednou z mnoha zajímavostí Jablonecka jsou i věže rozhleden, umístěných na vrcholcích okolních kopců. Napočítáme jich celkem 9 a stojí opravdu za to, aby je člověk navštívil. Jako první se nám představuje rozhledna a chata Bramberg. Tyčí se nad osadou Maxov a její počátek se datuje do roku 1912. Nejdříve zde stála pouze dřevěná stavba rozhledny, která však později byla nahrazena jizerskou žulou. Lesní stezkou se odsud dostáváme až k nedaleké obci Hrabětice. Nad ní stojí nejstarší a jediná kovová rozhledna Slovanka. Byla zakoupena jako exponát rakouských železáren na výstavě ve Vídni ze sbírek vlastivědných a turistických spolků. Její základ je v nadmořské výšce 819 metrů a na její otevření v srpnu 1887 se sešlo na 3000 návštěvníků. Několik kilometrů dále nad obcí Bedřichov stojí jedna z nejznámějších rozhleden Královka. Je to vyhlídková věž nad Jabloneckým kotlem. Jako první to byla jenom 19 metrů vysoká dřevěná věž postavená v roce 1888
a sloužící tehdy jako hlásná pozorovatelna požárů. Ta však zanedlouho podlehla silné výchřici. Dnešní kamenná věž byla postavena roku 1906 zásluhou turistických a tělocvičných spolků a její stavba trvala pouhé 4 měsíce. Dlouho byla tato věž z technických důvodů uzavřena. Po rekonstrukci v roce 1986 je však znovu zpřístupněna veřejnosti. Na protějším kopci Proseckého hřebenu, dnes poněkud zakrytá stromovým, stojí další chata a rozhledna zvaná Nad Prosečí. Od Jablonce se k ní možno dostat přes Rinovice a Lukášov. Dnes je však od ní možno pozorovat pouze Liberec s jeho dominantou Ještědu. Nad samotným Jabloncem na nejvyšším bodě města se vypíná další vyhlídková věž výletní restaurace Petřín. Ta mění často své majitele a nebývá zrovna moc v pořádku. Ovšem pohled na Jablonec a jeho okolí je odtud ze všech nejkrásnější. Mezi Rychnovem a Frýštejnem se nachází v pořadí již 6. rozhledna Kopanina. Kdo chce na ní vyjít, musí proklíč do jednoho z domků v nedaleké obci. Dnes je z ní však možno vidět pouze ke Kozákovu, Turnovu a do Českého ráje. V den našeho natáčení však byla tato krajina silně zamlžena, a tak se musíme spokojit jen s pohledem na kamennou věž Kopaniny. Nad všemi okolními kopci s rozhlednami dominuje svojí výškou 873 metrů hora Černá studnice, snad s nejkrásnějším rozhledem do tohoto kraje. Zde je možno spatřit nejenom Jablonecko, ale též přes Smržovku a Tanvaldsko až ke Krkonošům. Za velmi příznivého počasí je možno odtud vidět až do Prahy. V chatě pod touto věží se můžeme občerstvit jako téměř u všech ostatních chat a rozhleden.
Města Josefův důl a Tanwald rozděluje hora, která nezapře své jméno – Špičák. Je na ní samozřejmě další chata s rozhlednou, jejíž základní kámen byl položen roku 1909. Vede se k ní strmá stezka od Albrechtic a Jiřetína. Na tomto špičatém kopci se konal roku 1893 česko-německý meeting, na kterém se zdejší lidé dožadovali svých volebních práv. Kamenný pomník v těchto místech postavený připomíná tuto památnou událost. Kamenitou cestou nad Příchovicemi je přístupná poslední a nejnavštěvovanější rozhledna Štěpánka. Z dálky vypadá jako dobře ořezaná tuška a své jméno dostala od hraběte Štěpána, který ji kdysi navštívil. Stavět ji začal sichrovský kníže Rohan, ale po čase nechal 6metrovou stavbu nedokončenou. Lidé tehdy říkali, že cikánka hádala knížeti smrt po jejím dokončení. A tak několik desítek let trčela na vrcholku jen kamenná zeď bez věžičky, než se jí ujal liberecký spolek přátel přírody a nechal jí dostavět do dnešní podoby. Prošli jste spolu s námi všechny vyhlídkové věže Jablonecka a končíme tedy naši asi 70-kilometrovou procházku po všech 9 rozhlednách Jizerských hor.
Je úterý 6. března 1990, den před 140. výročím narození našeho prezidenta, osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka. Parčík pod Tanvaldským domem dětí a mládeže je již 15 minut před očekávanou 16. hodinou plný slavnostní nálady. Na žulovém podstavci ještě skrytá zrakům přítomných spočívá známá, alespoň těm dříve narozeným, busta Tomáše Garrigua Masaryka. Je to již po čtvrté, co je na tomto místě slavnostně odhalována. Poprvé se tak stalo v předvečer 10. výročí vzniku Československé republiky 27. října 1928. K slavnostnímu znovu odhalení Masarykovy busty se sešli občané nejen z Tanvaldu, ale i okolních obcí. Stojí zde lidé různých názorů i politických přesvědčení, ale slavnostní výraz jejich tváří dává na srozuměnou, že právě toto není pro přítomnou chvíli to nejpodstatnější. Nechybí ani mládež, která se o Masarykovi možná dověděla teprve v uplynulých týdnech. I květiny v rukou mnoha přítomných svědčí o nezničitelnosti masarykovské tradice. V 16 hodin doznívají poslední tóny úvodního koncertu dechové hudby. K mikrofonu přistupuje mluvčí občanského fóra v Tanvaldě pan inženýr Fischer. Po uvítání několika set přítomných občanů děkuje všem, kteří se podíleli na přípravě této slavnosti. Tedy Městskému národnímu výboru, v jehož zdech bysta přečkla plných 20 normalizačních let pracovníkům technických služeb, kteří se postarali o tu neatraktivní, leč nezbytnou stránku věci a dechové hudbě pod vedením pana Jeřábka, účinkující zcela zdarma. Poděkování patří i místním skautům a všem, kteří třeba s jen drobnou radou přispěli ke zdárnému průběhu slavnosti. Nejmenovaní, byla by to ostatně sebechvála, zůstali ti v pozadí, členové občanského fóra, kteří celou slavnost připravili. Poté slovo dostává ten nejpovolanější, totiž pan Miloň Podzimek, tajemník sdružení Tomáše Garrigua Masaryka, aby ve výstižné zkratce zhodnotil to živé a podstatné, co z Masarykova odkazu zůstává jako memento a poučení nejen nám, ale i budoucím generacím. Ach, synku, synku, domalý jsi. Ach, synku, synku, domalý jsi, tatíček se ptá, orali jsi, tatíček se ptá, orali jsi. Poté mohou oči přítomných konečně spočinout na právě odhalené bystě. Po potlesku za tónu Masarykovy oblíbené písně Ach, synku, synku, procházejí davem skauti a pokládají k památníku věnec. Hymnou tyto radostné i dojemné chvíle končí. Lidé se však rozcházejí jen pomalu. Mnozí pokládají květiny, zapalují svíčky. Každý by v sobě rád aspoň chviličku zadržel pocity, ne nepodobné těm, které spojovaly statisíce lidí na listopadových a prosincových manifestacích pod heslem V jednotě je síla. Buďme takoví nejen dnes, ale i v příštích dnech, týdnech, letech, spojeni humanistickým odkazem muže, jemuž jsme vzdávali hold na nesčetných místech naší vlasti.
Lokální infokanál, který právě sledujete, je nově dostupný i v digitálním nekódovaném formátu DVB-C. Přelaďte si na vyšší kvalitu, případně se informujte o detailech na zákaznické lince 488 999 488. Vaše nej.cz. Budeme se na obrazovce Desenské kabelové televize vídat každý týden v našem pořadu z Desenské radnice. Budete mít stále přehled o tom, co se v našem městě děje nebo se chystá. Čeká vás pravidelná porce informací z našeho údolí. Nejenom s naším starostou a tajemníkem v televizním pořadu z Desenské radnice na Infodesná. Zajímá vás historie našeho města? Jak zde žili horalé před dávnými časy? Sledujte náš nový seriál. Budeme si o tom povídat s člověkem nejpovolanějším, naším bývalým kronikářem panem inženýrem Ladislavem Žákem. Oživíme společně historii sklářství a připomeneme si nezapomenutelný rod Rýdlů. Sledujte na Infodesná. Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnešek jsme si pro vás připravili takovou malou změnu a s panem tajemníkem jsme přišli do naší základní školy v Desné, kde bychom vás rádi seznámili s tím, v jakém ta škola naše se vlastně nachází, protože víme, že to je teď takové žhavé téma. Zvenčí ta škola vypadá, že je kompletně dokončená, hotová, ale bohužel ne celá škola vypadá takhle krásně, jak
zborovna, ve které se teďka zrovna nacházíme. Právě si nesmírně ceníme toho, že ta škola působí velice aktivně. Je to vidět v tom posledním období na těch změnách, které se tady dějou. Samozřejmě tady kolem nás vnímáme teď zborovnu, která už konečně vypadá tak trošku reprezentativně a ty lidi se tady cítí i dobře, ti zaměstnanci ty školy, protože v minulosti samozřejmě tady byl nábytek z 50. let, všechno se tady rozpadalo, bylo to opravdu nedůstojné prostředí. To je jedna věc, samozřejmě my i víme o tom, že ta škola chce v následujícím období investovat do vnitřních prostorů, těch interiérů a víme, že i v tom momentu musíme podpořit, že ze svého rozpočtu samozřejmě není schopná tyto věci zafinancovat, je schopná nějakou údržbu dílčí, ale samozřejmě není schopná tyhle ty větší investice prostě nějakým způsobem zainvestovat. Takže o tomhle toho jsme si vědomi a chtěli bychom vlastně, proto už se spolupracujeme s tím ředitelem a chceme to nějakým způsobem v nejbližším období zlepšit. Chtěl bych pozdravit všechny diváky kabelové televize a na srdci mám jednu věc. Po rekonstrukci vnějšího pláště, střech a topení nás čeká vlastně rekonstrukce ta nejdůležitější a to jsou vnitřní prostory tříd, tam, kde se vlastně žáci učí, kde tráví vlastně dopolední čas, kde tráví svoje mládí, pokud to tak můžu říci. To znamená, potřebujeme nutně zlepšit osvětlení, rozvody teplé vody, rozvody topení a nahradit staré nevyhovující podlahy, kde linouš je staré, potrhané a nahradit staré dveře, které pamatují vlastně rok 1980, kdy to začalo a provoz ve škole, jak víte, je velmi náročný. Děti někdy nejsou k věcem tak ohleduplní, jak by měly být. Nacházíme se v rekonstruované místnosti zborovny. No ta zborovna vidíte sami, když se podíváte kolem, že opravdu vypadá reprezentativně, vypadá dobře, prostě je to pěkný prostředí pro ty učitele a domníváme se, že na takovouhle úroveň bychom časem měli dostat i ty učebny. Víme, že to je několik dílčích kroků, které budeme muset províst. Už pan ředitel už o tom mluvil, čili já nebudu tady znovu jmenovávat. Víme, že to jsou náklady na několik let a chtěli bychom to v následujících třeba 4-5 letech postupně dělat, vzít to učebnu po učebně, kabinet po kabinetu, nějakým způsobem to naplánovat tak, aby prostě jsme byli schopni v nějaký periodě třeba 5, 6, 7 let to realizovat. Co máte v plánu letos? Tak letos ještě potřebujeme dokončit tady v budově nějakou regulaci toho tepla, protože tady ještě čerpadlo, který je ovládáný vlastně zesenský teplárenský, což by umožnilo, kdybychom ovládali ještě nějaké asi 5-7% úspory, tak jak nám nějak spomněl znalec, takže to bychom ještě měli v tomhle tom roce zrealizovat a samozřejmě ty úspory bychom chtěli vždy za to topení nechávat tady ve škole tak, aby se to rozumným způsobem zase investovalo tady, říkám rozumným způsobem. A potom samozřejmě bychom chtěli v tomhle roce, protože my to samozřejmě přenášíme na zastupitele, chceme, aby o tom věděli, aby věděli o těch problémech, které tady jsou, o tom, co je potřeba sem realizovat. A v tomhle roce, teď v tom prvním pololetí, bychom chtěli, protože jsme k tomu měli nějakou pracovní schůzku 22.2., chtěli bychom, aby došlo k nějakému konsenzu, jednotnému pohledu většiny těch zastupitelů na to, jak tady postupovat a sestavit si určitý harmonogram pro ty příští roky. To znamená, to by teď je náš cíl udělat to do pololetí a v tom druhém pololetí už budeme ty peníze, které nám zbydou, budeme mít navíc. To znamená, pokud budeme vědět, že nám někde zůstaly, tak budeme chtít investovat už sem. To znamená, už by to byly nějaké elektroinstalace, už by to mohly být nějaké rozvody tepla nebo světla. A potom už v těch dalších letech bychom šli krok po kroku tak, jak si stanovíme nějaký harmonogram a podle něj bychom postupovali. Nacházíme se takzvaně v staré počítačovně, kde vlastně máme před sebou velké paradoxy. Používáme nejmodernější interaktivní tabule, ale v podstatě jsme ve třídě, kde lino je spravované, slepované, kde žáci mají rozvrklané lavice, kde osvětlení vlastně odpovídá nouzovému osvětlení na chodbě a tohle chceme všechno napravit, abychom byli dále moderní škola, aby dále žáci se rádi u nás vzdělávali a patřili jsme mezi ty nejlepší na okrese. Mně se v naší škole líbí interaktivní tabule, kde se můžeme vzdělávat a díky ní chápu líp to učivo. Ty světla by se mohly zlepšit, ale to bude určitě lepší. Jinak se mi škola líbí, je to nově udělaný, tělocvična je taky pěkná, super. Naše tabule je teď nově udělaná a je to zajímavější než ta černá. Dá se na tom zjistit mnohem víc informací a máme k dostupnosti internet. Takže bych řekla, že je to lepší než ta klasická.
A jako ta nově udělaná tělocvičná je taky dobrá a na celé škole je to taky dobrý. Pan ředitel vlastně řekl, jaký jsou tady paradoxy. Na jedné straně moderní technika opravdu a na druhou stranu vlastně vidíme poškozený umývadla, špatný lina a to je to, co bychom chtěli do budoucna zlepšit, jo? Osvětlení a tak dále. To znamená, to by mělo být v nějakým souladu a mělo by to odpovídat ty úrovni, ty naše školy. Jsme ve 4. A, zde vidíme jednu z 10 tabulí, které máme na naší škole. Jak jsem říkal, jsme škola vzorová a dokonce jednu interaktivní tabulí máme i v mateřské školce. Paní učitelka vám řekne, jak se s tabulí pracuje a jak to vnímají žáci. Nám se pracuje dobře s tabulí, pracujeme rádi. Od první třídy vlastně jsou děti zvyklé pracovat na tabuli. Pracujeme téměř každou hodinu v češtině, matematice, v jazycích a myslím, že to je bezvadná věc, protože děti vidí všechno hned, můžou si to vyzkoušet několikrát, je to hravé, takže my jsme moc spokojeni. Že děti? Se zeptejte dětí hlavně taky. Dělám teď kontrolu a nešce. V čem spočívá ta kontrola? V tom, aby nám vyšlo číslo stejný. To ti řekne ten počítač? Ukáže mi to tam. Můžeme zatleskat. Výborně. Tak, zase půjde další zkusit. Jsme v kabinetě druhého stupně a vidíte, že skutečně situace je tristní, to znamená, padá vomítka, zatékalo sem, to znamená, je potřeba výmalba, osvětlení také zlepšit a podlaha, o tom radši ani nemluvit. Vidíme opět, že stav je skutečně neutěšený, že vnitřní rekonstrukce je potřeba již zítra. Když se podíváme na umyvadlo, stejný stav, podíváme se na strop, na překlady, velmi smutná situace a věřím, že podmínky pro učitele a v kabinetech se zlepší a škola bude na úrovni. Z čeho ty rekonstrukce chcete financovat? No, částečně z úspor, které jsou za uplynulý roky vlastně za úspor na energiích, to je jedna věc a druhá věc samozřejmě budeme muset z rozpočtu města. Jiným způsobem se prostě to zafinancovat nedá. Nacházíme se teď ve štenářské dílně, kterou jsme zřídili díky penězům, které jsme dostali z ministerstva z výzvy 56, které jsme se účastnili. Celkově jsme zřídili dvě ty štenářské dílny. Jednu vidíte tady, to je na druhém stupni a druhou máme na prvním stupni. Celkově jsme koupili přes 400 knížek, takže děti si mohou na každou štenářskou dílnu knížku vybrat z různých žánrů, ať už se bavíme o sci-fi, o dobrodružné, anebo i o české a světové klasice. Nacházíme se ve čtenářské dílně, což je teda třída připravená pro čtení dětí dle vlastního zájmu, čtení knížek, které jsme z projektu zakoupili. Máme čtení při vyučování a jednou týdně chodíme sem do čtenářské dílny, kde si čteme každý svoji vlastní knížičku. Po přečtení si povíme, doporučíme kamarádům, co se nám tam líbilo, co se nám nelíbilo, zapíšeme si do čtenářského deníku. Každá třída dílnu má jednou týdně, režim je velmi podobný, samozřejmě liší se to trošku ohledně práce s menšími dětmi a s těmi staršími. Na začátku si vždycky řekneme, co v té knížce budeme sledovat, na co se budeme soustředit, pak se zhruba 20-25 minut čte a potom řešíme jednotlivé ty problémy týkající se toho daného problému v té knížce. Čtu Já srandista a líbí se mi to, protože jsou tam různý vtipy a je to srandovní. Já čtu Teď máme posledky, Roderick je king a je to taky zábavný. Já čtu Klub tygrů, oživlá mumie a moc se mi to líbí, tam je dobrodružství a prostě srandovní to tam je. Já čtu taky Klub tygrů a Počítačoví piráti a je to dobrodružný a moc se mi to líbí. Čtu Staré pověsti a je to obrázkové čtení, že jsou to takový komiksy. Myslím si, že se děti seznamují s různými žánry, které je zajímají, protože každý má ten vkus trošičku jiný a chodí sem hrozně moc rády. Takže když nám to někdy nevíde, tak jsou z toho smutné a těžce to nesou. A nějaký plány do budoucna tedy? Rádi bychom přivedli děti k četbě, aby děti četly daleko víc a měly daleko pozitivnější vztah k té četbě a nebyly knížky jenom něco, co se musí, ale spíš něco, co je baví a k čemu se budou rádi vracet.
Takže kde teďka jsme? Je to přístavba, to otevřený prostor, který se vlastně dobudoval v rámci rekonstrukce té školy, toho vnějšího pláště. My teď v současnosti tuto část, jsou to dvě patra, nějak nevyužíváme. Je to nesmírná škoda. Víme, že bychom to chtěli do budoucna nějak zafinancovat a že bychom tady hlavně to chtěli zprovoznit. Jsou tady různý návrhy. Je tady to, že by tady mohla být knihovna školní. To znamená, to, co je tady teď vedle, kde jsme byli, že by se mohlo přesunout sem, bylo by to mnohem hezčí. Mohla by tady být aula, která nám chybí. Děti se scházejí v tělocvičně. To znamená takový ty vítání občánků, ukončení, když končí deváťáci ve škole. To všechno by tady šlo realizovat, ty aula, bylo by to důstojné prostředí. Mluvilo se taky o tom, že by sem teoreticky šla dát družina, ten otevřený prostor, takzvaný ten open space, to dovoluje. Jo? To znamená, že ty náklady by nebyly tak extrémní, nemuseli by tady být někde toalety, ty jsou na chodbách a tak dále, že ty náklady by nebyly nějaký extrémní. Vyžadovalo by to ale nějaké zateplení, asi stropu a samozřejmě ty místnosti před tady, není rozvod tepla, tak ty by se museli do budoucna nějak vyřešit. Jo? Ale ty náklady, budeme říkat, nejsou v jednotkách, řekl milionů, třeba bychom se mohli vejít někde do nějaké částky, třeba milion, milion a půl, tak aby to šlo zprovoznit. Jsme v kuchyni v základní škole Desné. V kuchyni před 8 lety proběhla rekonstrukce a takhle nám to tu pořád slouží. Takže od doby rekonstrukce máme tady dva konvektomaty a ty nám slouží a děláme v nich lecos. Vaříme denně zhruba pro 250 lidí. Chodí sem cizí strávníci, těch máme asi 30 a do školky chodí okolo zpravidla 30 dětí. A teď se nacházíme ve školní jídelně, tak jak to tady vypadá a co je třeba nejnovější? Koupili jsme nové stolečky pro děti školkový a nové židličky, protože už to bylo starý, a koupili se nové židle do celé jídelny pro všechny děti. Samozřejmě to je jedna věc. Druhá věc je, jsme rádi, že ta škola je nesmírně aktivní, co se týče různých projektů. Já nechci ty projekty rozebírat, protože mě rozebere ten, kdo o nich ví nejvíc, to znamená pan ředitel a paní magistra Hrubá, která vlastně ten projekt má pod palcem, připravovala ho a podílela se na něm nejvíc. Takže oni sami potom budou nějakým způsobem prezentovat to, o co se teď momentálně snaží, v čem je my jako město, včetně zastupitelů, podporujeme. Ráda bych představila další projekt, do kterého se chce zapojit naše škola. Ministerstvo školství vyhlásilo výzvu, která se týká inkluzivního vzdělávání. Naše škola již žádost podala v prosinci loňského roku 2015 a jestli bude žádosti vyhověno, budeme vědět až v červnu 2016, což je pro nás docela tedy šibeniční termín, ale samozřejmě se s tím nějakým způsobem poperem. Ten projekt se týká žáků ze sociálně znevýhodněného prostředí a se zdravotním nějakým postižením. Patří sem i žáci se specifickými poruchami učení a chování. Pokud by tedy výzvě bylo vyhověno, tak do naší školy by od příštího školního roku nastoupil školní psycholog, který by tady byl po celou dobu, od pondělí až do pátku. Byl by tady pro žáky samotné, pro rodiče a také pro pedagogy, kteří kolikrát taky určitě mají své problémy a potřebují něco vyřešit odborně. Potom by zde byly dva logopedi na částečný úvazek, což je zase obrovský přínos, protože žáci trpí špatnou výslovností čím dál více. Na prvním stupni s tím velice učitelé bojují, takže velký přínos. A pak by tady bylo 5 asistentů, kteří by pomáhali právě s těmito žáky, o kterých jsem hovořila na začátku. Dále, co by ještě bylo velkým přínosem, volnočasové aktivity. Na naší škole by bylo 7 kroužků zavedených, ať už by to byl sportovní kroužek, výtvarný, technický, elektronické stavebnice by se mohly pořídit z tohoto projektu, což žáky určitě velice zajímá. A finančně to nákladné. Dále by tady byl kroužek šití, výtvarný kroužek a také by byla škola vybavena i elektronickými čtečkami, čili by se žáci mohli vzdělávat ještě jazykově a literárně. Další ještě, co bych chtěla zmínit, že v projektu nejsme zapojeni sami, požádali jsme o spolupráci další dvě školy, Pěnčín a Josefův Důl,
ale vlastně naše škola je takovým garantem celého toho projektu. Příprava projektu byla velmi složitá a tak se vůbec nedivím, že v Libereckém kraji jsme asi dva objekty, kteří do této výzvy ministerstva školství šli. Věřím, že dopadne, rozpočet je značný a věřím, že všechny finanční prostředky budou 100% využity ku prospěchu dětí, pedagogů a spokojených rodičů. Když vaší žádosti nevyhoví, tak prostě nebude nic. No, když naší žádosti nevyhoví, tak inkluze je teď ožehavé téma. Paní ministryně slibuje, že peníze na asistenty budou, ale samozřejmě nemůžeme se na to spoléhat, takže se snažíme jít ještě svou vlastní cestou. No, co bude, uvidíme. Z mého pohledu, já pevně věřím tomu, že se nám to ovšem, si tady povídáme, podaří, protože v poslední době ta spolupráce se školou funguje na velmi dobrý úrovni a opravdu na čem se domluvíme, to se realizuje a daří se to celkem. Já vím, že to jde pomalu, ale v té rozumné míře to udělat vždycky půjde a těch pár korun na ty dílčí etapy se určitě najdou a musí se najít a že ta škola bude mít tady ve okolí jen tu nejlepší tradici a že to bude fungovat. Pokračujeme v povídání s panem Žákem o historii rodu Lidlů. No, my jsme skončili s tím, že ten Johann Leopold Lidl postavil tu huť na Kristianově. No, potom ten Kristianov je velmi důležitý jako uzel, protože z něj vycházejí tři větve. Josefodolská, Rýnovická a Polubenská. S ní vycházejí, že jo? Takže je potřeba jenom se o ní zmínit. Ta huť existovala 111 let a v roce 1876 vyhořela. Tím, že vyhořela, tak její poslední huťmistr, poslední byl Leopold Riedl. A ten Leopold Riedl se odstěhoval do Rýnovic, tam postavil huť, vzal si tam dceru místního textiláka a to je věc jiná, to je větev, o který se nebudeme nikdy zmínit. Druhá větev je Josefodolská. Přirozeně, když tohle to vymřel, tak jeho bratr toho Leopolda se odstěhoval do Josefova dolu a v Josefově dole založili takovou větev. Ale to je zajímavé. Někdo se plete, říká Antoninov Josefodol, jak to vlastně je. Původně ten zadní Josefodol, dneska se tomu říká zadní Josefodol, byl Josefodol. A to, co bylo tady vpředu, dělila to prakticky ten most, jo, byl Antoninov. Dole byl Antoninov, nahoře byl Josefodol. Ta kamenice je v tom Josefodole, hned pod kostelem, přemostěná a jde to na Maxov, nahoře silnice. A to, co bylo nad mostem, byl dřív Josefodol a to dole byl Antonínov.
ale za první republiky byla úprava obcí a tohleto a ta hranice Josefodolu se posunul až dolů k viaduktu, k železničnímu viaduktu. Tam končil Josefodol a za mostem byl Antonínov. A je, tak tomu je dneska, nebo dnes, no. Tak jenom, abyste se sami zorientovali, když mluvím o Josefodole a když mluvím to, tak ten Josefodol tehda končil u toho mostu, u silnice, která vedla na Maxov a do Lučana, tak. A dole byl Antonín. Proto ta huť pod mostem byla Antonínovská. Dneska je Josefodolská. Jo. No, a dneska už to je všechno zavřené. Bohužel. Bohužel. No. Tak tohle jsme skončili s tím Kristiánovem. Z Kristiánova přirozeně byla původně řízená i Nová Louka. To byl bratr Johana Leopolda Riedla, ten Antonín, jo. A ten post, ta huť původně patřila zase Kytlovi, jenže ten Kytl ji prodal nakonec, jo. A měli zase Johan Leopold Riedl a ten ji zase nechal svým bratrovi. A ten tam, jak jsme už říkali o těch synech, o těch mistrovicích, to jsme se myslím, už se přestěhoval do Antonínova. O tom jsme mluvili. Tam, že měl předtím ty dva syny, toho France a Josefa. Franc byl v huti a Josef v hejnicích. No a ten tu huť, ačkoliv se to zdá tak nelogicky, ale ty byli moc rádi, smržovský panství, když dostali na tu huť pořádného skáže. A to věděli, že ten Franc Antonín, že výborný sklář. A taky se osvědčil tu huť, zvelebil, rozšířil, postavil huť na ty malé jízeře ještě. A tam začal zaměstnávat toho Josefa, možná, že jsme to všechno řekli. Ten Josef byl synem, narodil se 1816 a byl synem Josefa Riedla, který šel do té hejnic, na ten obchod koloniálním zbožím. Taky jsem vám říkal, že říká, my nejsme žádný šefmani, my jsme skláři a poslat syna Josefa, narozené 1816, ke Strejcovi, do hutě. Byl velmi jako zdatný, to jsme už o tom taky říkali, začal šilhat po své sestřenici, což se Francovi moc nelíbilo, tak milýho Josefa, který mu říkali Pepa, Pepi, jo, tak poslal do Nový hutě na jízerku, jenže, jak jsem říkal, láska holí přenáší, holka utekla na jízerku. No a protože nemohli žít na hromádce, to se tenkrát nenosilo, tak se oženili. Oženili se. No a ten Franc Riedl zemřel v roce 1844 a celý to jmění Antonínovsky připadlo těm novým manželům. Ty byli univerzální dědici. Měli spolu teda ty tři děti, Hugo, Viléma a Otto. Paní zemřela v roce 1855 a Anna při porodu čtvrtýho dítěte. No. A Josef Riedl jako takovej měl s tou manželkou tři děti a měli na krku, když mu zemřela v roce 1855. A tak měl musel řídit huť dole v Antonínově a dohlížet, jak řídí Josef tu, na té jízerce tu huť. A tak zkrátka dobře, po jeho smrti ten syn říkal, já se takhle nebudu honit, protože mezi tím koupil v roce 1849 huť od Ignáce Friedricha Dolním Polubný. A tak tam to nájemný zrušil a s klukama se přestěhoval do Herrenhausu, do krásného, to je pěkný dům, ten Herrenhaus Friedrichu, jo, sem do Dolního Polubnýho. No a protože
řídit Koženov, řídit tohleto, tak se ho neoženil, vzal si holku, texty Fošta, chytrý Fošt, Lesního Fošta, Kamkalevského panství, no jo, dřevo, rozumíte, to sňatky z rozumu si vzal, no a svěřili výchovu svých tří synů. A sám se věnoval teda obchodu, nejenom skárnám, kupoval skárny další, koupil, jak jsem říkal, ty uhelné lomy nebo jámy v Hostomici, koupil na Nový Vsi huť a od Kleinerta nějakého a sám postavil huť ještě v Příchovici. V Příchovici původní huť postavil Hugo. To byla jedna huť, jenže to je zajímavá historie. Ten komín, když měli začít, to se zřítil. Ta firma, která ho stavěla z Wandsdorfu, no, ho postavila znova, ale tu hlínu, tu, kterou vybrali spod toho zříceného komína, Vilém nechal dát do depa a začal z ní stavět novou huť. Dělali z něj cihly a postavil další huť v Příchovici. No. Takže víte, kdyby nespad komín, tak nebude huť? Ne, no ale ty postavili komín nový, no a huť provozovala, že? A zajímavý je, že ten Vilém Riedl, ten stavěl ty hutě, jako byly anglické textilky. Vždycky takové sloupy vyzděny z červených cihel a mezi tím výplň z normálních cihel těch sice pálených, ale žlutých. To bylo natřený, to nebylo jako to, ale tam ty byly přírodní. No. Tak to dělal podle anglických. A sám to všechno projektoval. A protože s těma projektantama, s těma stavitema, umanář, měl všaký starosti, tak řekl nic. A postavil si vlastní stavební dvůr, vlastní dílny, tohleto, pilu a všichni mu mohli být ukradeni. Byl soběstačný. Slečno, prý vašem dědečkovi kvěze bratr z Ameriky.
Šelena! A ty to vrazí ostry na šelence! To je nádherný! A to je tady! Podívej se! To má! Zlečo Luizo, vás tady bude ochraňovat cár Jeroný! A to už jsme slyšeli, ale nikdy jsme to nebyli! Ano, je tu prosím vás někde telefon? Tady jsme jenom kouzlová zvamení! Ale to je divný, to je náhodou nějaký,
nějaký pík. Tady krokodil, to se má nějaké dobře. A tady dokonce Číňan. Tady to, co to je? To je Svetoko? Kladivo, hlady. Kladivo, ještě ne, doma. Řekni mi, proč se hlavu se dají mene oltáry? Dobrý večer, slečno Rejková. Váš stůl je již připraven. Račte za mnou. Slečno Rejková, šampaňské jako vždy? Slečno Rejková, šampaňské jako vždy? A pán si dá? Bourbon máš. Prosím. No, bourbon máš. Bourbon whisky bez ledu. On je Amerika. Ale počkejte něco českého, co má to? Klampice. Klampice. Pán myslí Slivovice. No já, mluvíte velmi dobře česky. A než mám to, počkejte, víte, já často slychávám kluky, jako jste vy nebo já, že říkávají to, šim sisi. Šim sisi, co to je? Asi v nemocnici dremeš. Já tam raněný, jo. Kluci chodí do školy. Benny hraje na piano a klarinet už dobře. Ty je moc dobrý v atletice. Atletice? Go on. Dívám se na fotografii, když jsme byli všichni u dědečka Emanuela v Dakotě na ranči. Moc tě miluji, že jsi vzal Tima jako svého syna, i když jeho otec byl houbou a odjel na Yukon a neví, že má syn. Bude to naše tajemství navždy. Mé největší štěstí si ty. Modlím se, aby už válka skončila a ty si přijel z Evropy s první lodí. Co je to houbou? Houbou? No to je dělný. Přijede na den na balatý, jde na zase jde pryč, ale počkej, já tady něco. To? Moc tě miluji, že jsi vzal Tima jako svého syna. Scéna, to tam nepíší. Marakuňu, ale scéna, to je děsivý sen hlavní hrdinky, po němž se Anita pohudí do náruče Oldu Geta. No, divák musí trpět společně s vámi a i jeho boli je štěstí, až se z té noční můry probudíte. No kontrast. Stačí. Čeku, říkal jsi, že mě budeš milovat za celý život. To jsem si tak
Pane režisére, já vám musím něco říct. Roli nemohu. Ani nezůstanu ve Vsrubu. Já se vrátím zpátky do města a najdu si nějakou práci v kanceláři nebo v továrně, ale děkuji vám za to pomyšlení, děkuji vám. No tak Stevarde, co je s tím šampanským? To je kapitán, pane Vili. Aha, víte, já ty říční hodník nerozeznám. Dobře, že mě snímáš, nebo kdyby si nesnímal, bych nebyl vůbec vidět. V Desné začal již tradiční 14. ročník dřevosochařského sympozia Desná 2015. Sochaři začali tvořit motorovými pilami a letos se zatvoří pro Ústav chirurgie ruky a plastické chirurgie ve Vysokém nad Jizerou. Podtitul sympozia nese název Spojme svá srdce pro nemocné ruce a ne uměním chceme podat pomocnou ruku. My jsme z Ústavu chirurgie ruky z Vysokého nad Jizerou a zabýváme se především léčbou všech onemocnění ruky, čerstvými úrazy a potom dalšími speciálními léčbami, jako třeba vrozenými vývojovými vadami nebo léčbou dětí po dětské mozkové obrně. Během týdne tady sochaři tvoří svá dílka, která se budou v sobotu dražit od 17 hodin v aukci a výtěžek z aukce bude věnován teda chirurgii ruky ve Vysokém nad Jizerou. Je to už vlastně historicky taková tradiční událost spojená s naší desenskou poutí. Věřím, že nám to i letos vyjde jako v minulých letech a že to nejvíc z vás přijde a že přijdou i dražitelé soch a že díla se vydražejí a ta perfektní práce všech, kteří tady na tom dřevosochání odvádějí, ať už to jsou to samotní dřevosochaři, bez nich by to nebylo, že jo, vůbec možný a je ta příprava okolo všech těch lidí, kteří to zabezpečují, zajišťují. Sochaři přijeli v tradičním složení, letos nám tady chybí Joška Indra, ale nahradil ho Ivan Šmilauer, který byl při zahájení těch prvních ročníků, tak se nám tady vrátil do Desné. Je to sochař z Pacova. Je to dvojice milenců. Dobře se pracuje, no dobře. V pondělí jsem čel tady kolem 6 ráno, kolem Rydlovy vyli do práce a nějaká Neumannová, nebo co jsem se potom dozvěděl, na mě řvala. Chlape, prosím vás, Dave, už to tam máš jako položený. Říkám, co jako položený, no běž tam do zahrady a vyber si kmen. Si říkám, jestli nemáme nějaký bordel na firmě, protože my jako dřevozpracující firma v lese, normálně ty stromy pokládáme a ne, že už přijdeme k položenému stromu. Já jsem se přišel, už to bylo položený. A já fakt nevím, co mám dělat, protože my jsme zvykli jako položit ten strom a odvětvit to aspoň a
ty kubíky bych potřeboval, aby mě nevyhodili z práce. Pak přišel nějaký Tibor Matus nebo co a prej, aspoň si to voloupej. My jsme v životě nikdy v lese nic neloupali. Čau. Ještě žijem? Jo, a ty taky koukám. Já ti to seříznu takhle. Moje socha dlouho stála v lese, x let tam stála a teď už tady leží na zahradě. Už jsem ji rozřízla na dostatečnou míru. Jak bude přesně vypadat? To se dozvíme na vernisáži. Tak je pátek podvečer a ty máš hotovo. No super, letos si myslím, že jsem to zvládla dobře. Většinou ještě pracuji v sobotu a dneska už to jenom natřu a bude. Letos dělám křeslo, propletený, prostě kořeny, větve do sebe. A druhou sochu dělám lavici v symbolu ruky, rozevřenou dlaň pro chirurgii ruky do vysokého. Dělám sfingu, egyptskou takovou lví ženu. Myslím, že jedna faraonka se oblíkala do lví kůže. Letos vyrábím kanapíčko, takový retro kanape. Začal jsem od pondělka, původně jsem měla trošku jinou představu, ale pak jsem to podle toho kmenu trošku pozměnila. Dneska komplikace s kramlí. Čertíka takový. Dřevo je super, já myslím, že pro všechny jako. Mně se celý týden nedělalo dobře, protože já jsem ještě musel stavět komíny mezi tím. Že já jsem utáhaný jako pes. Hele, tadyhle tu tanečnici jsem dělal vlastně z toho zbytku ten stolek a pro malou takovou verlibu. Dřevo jo, dřevo pohoda, jo, pěkný. Na začátku to vypadalo hůř, ale ve finále paráda. Bůk jako si myslím, že dobrý, je to syrový, jde to krásně dělat. Jsou to tři sochy, to prostě se mi tak nějak ukázalo a myslím si, že ta rodina je takovej dobrý základ všeho, když to funguje. Jsem tady asi po třetí, po čtvrtý už. Jo, teď jsem měl přestávku nějaký rok, ale už jsem tady párkrát byl. Co vyrábím? No, pravačku. Už před rokem jsem měl takovou vizi v hlavě, že jsem chtěl udělat nějakou ruku, jako do které by si třeba děti mohly sednout, jako zároveň jako lavičku. Neměl jsem kmen už minulý rok takový, který by se to dalo udělat, protože to musel být fakt široký kmen. Už tohle je poměrně dost úzký, že jsem měl trošku jinou představu maličko. Ale jo, pokud se to nějak, tak jsem docela spokojený. Týden byl krátkej, moc krátkej, no a dělám, co mě baví. Letos to je taková dívka. To by měla být dívka nebo holčička s páskou na očích, protože je slepá. Je to také smutné, no. Ale místo květin bude mať knížku s brajlovým písmem. Dobré, ne? Byl bych rád, kdyby jsem to dneska mal hotové. Podle toho, jaké bude počasí. Záleží na tom, jak jste dohodli počasí. Jako každý rok, no. Tak jako člověk se sem těší a potom základný předpoklad pro to, aby to běželo, počasí není zabezpečené, tak já nevím, na koho se obrátit. Ráno byla zima, někdy nechal asi otvorené okna. A jináč, jako se máš ty? Já se mám asi dobře, není čas přemýšlet. Já jsem si dovolil dneska ukradnout Lukášovi Millerovi mikrofon i kameru, kterou on nerad dává z ruky. A dnes ho nechám vyzkoušet, jak je to na druhé straně. Dnešní den je nejdůležitější pro mě jako prostřihače a zároveň nejnáročnější, protože ten film, co se rodí vždycky v tu sobotu od Jesenský pouti na sympoziu, je vlastně úplně to nejtěžší, co během roku dělám, protože je tam spousta rozhovorů a potom taky v tom, že je tam velká práce na střihovém programu, ale to poprvé vlastně můžu stříhat v podkroví Riedlovy vily, takže ta práce se rodí trošku rychleji. Byl jsem tento rok požádán, abych provedl fotodokumentaci z letošního dřevosochání z Desné, a tudíž nafotím pár fotek již z průběhu celého týdne a doufám, že se budou návštěvníkům líbit. Už od středy tak se do zahrady začínají sjíždět další prodejci a drobní řemeslníci. Zítra ve čtvrtek tu uvidíme šindeláře, už je tady košíkářka s košíkama, přijel dráteník, kovář a další tradiční řemesla. Já už mám hotovo dneska, udělal jsem dvě věci, dělali jsme krávu a dělali jsme letadlo, samozřejmě zase z těch zbytků. Našel jsem trup, který mě připomíná letadlo a k těm 70 letům ukončení druhé světové války. Je to takový, že se k tomu i hodí, jo, ale byla to fakt úplná náhoda. Jo, samozřejmě musí se točit vrtule a stará směrovka fungovat. Jezdím sem každý rok, už hodně dlouho a dělám tady zrovna
Tady do té aukce, co bude večer, k soupravu takovou na grilování, kudličku, vidličku a opravdu bude krásný prkínko, který mi tady vyřezal Jarda Bernátů. Vyrábíme tu šindel, dřevěnou šindel, ne došky, jak si každý myslí, došky jsou ze slámy. Je to dřevěná smrková šindel, obnovujeme řemeslo, pouze aby lidi viděli, oč se jedná. Ruce nebolí, nohy taky ne. Návštěvníci se můžou těšit na celodenní sobotní program, kde ho zahájí v 11 hodin hudební skupina Satory z Poniklé. My jsme divadlo Čmukaři z Turnova a přijeli jsme sem zahrát pohádku a taky dělat s dětma loutky. Mám takovou dílničku, kde si můžou vyrobit papírové loutky a děti to náramně baví, takže určitě to bude hezká zábava. My jsme sestry Havelkovy, přijeli jsme z Prahy, přijeli jsme na tuhle slavnost proto, že jsme dostali ten čestný úkol být tvářemi nemocnice plastické chirurgie. Těmi tvářemi jsme se stali, protože máme osobní přátelství a osobní vazby na ústav chirurgie ruky a my zpíváme jenom staré písničky z 20., 30. a raných 40. let. Je to hudba strašně stará, ale nezapomenutá, protože čím dál víc mladých lidí a orchestrů ji provozuje, je to hudba opravdu kvalitní, krásná, optimistická a já doufám, že se bude hrát ještě dlouho. Budeme mít publikaci ke otevření dveří. Jsme známým zařízením po celé republice, protože jsme v podstatě jediným zařízením, které se takto specializuje úzce jenom na ruku. A tato specializace nám umožňuje vysokou profesní zdatnost a tím i uznání ostatních třeba zástupců fakultních nemocnic. A já jsem byla pozvána dneska, abych občanům města řekla něco o tom, co se vůbec ve Vysokém nad Jizerou dělá za práci a co jim vlastně můžeme na oplátku poskytnout my. Byla jsem velmi mile překvapena velkou účastí na přednášce. Pacienti, možná budoucí pacienti, měli dotazy, byla živá diskuze, bylo to velice příjemné prostředí. Ta Riedlova vila je úžasná, velice vám ji závidím, protože je to krásné prostředí pro podobné akce. A to dřevosokání jsem si ještě ani neprohlídla, doufám, že to teďko uskutečním. Připravili jsme pro vás děti, můžou si nacvičovat oživování pacientů nebo někoho jako s masáží srdce, pak tam má sestřička připravený zdravotní test, rehabilitační sestřičky, tam mají dílnu pro šikovné ručičky, takže děti můžou provlíkat provázky přes různé pomůcky, hmatová, taky tam je ještě disciplína. Pak máme otisky rukou na trička a otisky do sádry. No a ještě tady sestřičky malují obličeje dětem. No my ten výtěžek samozřejmě rádi vítáme, protože máme 40. výročí, proto jsme i účast na té pouti vzali jako možnost prezentace ústavu. A výtěžek směřujeme na nákup narkotizačního přístroje, který nám právě umožní zlepšit kvalitu péče o děti. Ve Vysokém pracuju už asi 24 let a během té dlouhé doby se výrazně charakter té práce vylepšil stran teda pestrosti, takže my se staráme o pacienty nejen tak, že bychom jim vylepšovali funkce ruky, ale zkvalitňujeme jejich život i tím, že korigujeme některé defekty i jinde na těle, krom té ruky a také patří k naší práci estetické operace, takže můžeme zlepšit sebevědomí člověka tím, že nějaký estetický defekt skorigujeme. Hele, to je úžasný institut, který mě vlastně zachránil taky ruku, takže já jsem rozhodně pro. Jsem po operaci člunkový kosti a nehejbal jsem vůbec se zápěstím, takže paráda. To je dobře, já mám tady 6 stehů. Takže možná by mi to mohli dát dohromady, abych byl krásný. Jako samozřejmě ručičky potřebujou a potřebujeme hodně, tak si na ně dáváme taky pozor. A kluci, co řežou těma pilama, mám tu zkušenost letoška, už jsem se pořezal. Popřeju jim, aby se jim dařilo. Když si u nás někdo uřízne kus prstu,
kde to je, takže jezdíme do Vysokého, takže zase to bude na dobrý místě investovaný. Oni nás tady v okolí znají, především z výrobních procesů, protože nám vozí lidi z úrazy, ať to jsou truhláři, skláři nebo z různých výrob. Většinou se zachránit dá, třeba i řada operací a potom velmi řízená rehabilitace, protože ruka je takovým zvláštním nástrojem mnoha desítek možných pohybů a pro dosažení funkce je potřeba ty základní pohyby obnovit. Dneska jich mám odoperovaných víc než 300, jsou to pacienti se spastickou horní končetinou a to jsou lidi, kteří mají poškozený mozek a na základě toho mají různě zdeformované ruce, kdy k tomu patří ohnutí v lokti, v zápěstí, sevření do pěsti a k tomu mívají velmi často křeče. A těmto pacientům je možné změnit postavení prstů, postavení zápěstí, uvolnění těch kontraktur a velmi často jim tím umožníme nějakou kvalitu úchopu. Jsou to často pacienti, kteří jsou odkázáni na invalidní vozík a zvlášť pro tyto lidi jsou jejich světem ruce. Zní to jako fráze, ale je to strašně krutá pravda. Podle mě je dobrý, když to jde, jednou to jde na postižený, jednou to jde tady do místní části a podle mě je dobrý, že se to drží jako tady v okolí, že to nejde úplně tak daleko. S tím dřevosocháním, to, co jsem slyšel, ten náhled na to a takový si myslím, že to je správný, že desná tohle z toho podniká a dává možnost výdělku třeba pro vysoké, pro chirurgii, která vlastně nutně potřebuje něco takového. Fantastická věc. 99,9% sochařů tady mají problémy s karpálama. Pila, to je těžká věc, je to těžká práce. Miluju Vysoký, už se na ně těším, doufám, že oni na mě taky, protože taky je budu prostě potřebovat. No ne, tak jako já jsem prostě vždycky dělal pro to, aby z toho něco bylo, že jo. No. Jako řemeslník, který dělá s těma vysokoobrátkovýma strojema, vím, že spousta mých kamarádů tuhle tu chirurgii muselo navštívit, i když nedobrovolně, a jsem rád, že tam můžeme něčím přispět. Já si myslím, že to byl určitě dobrý nápad, protože já mám tušení, že to je dokonce jediná chirurgie v republice, kde dělají takovýhle věci, a já si myslím, že takovýhle věci by se měly podporovat. Tak je to samozřejmě dobrá věc. Doufejme, že jim to pomůže a že se dobře prodá, protože těch peněz není vždycky dost. A doufám, že tam nebudu muset taky s těma rukama jednou. To z toho jsem byla nadšená teda. Opravdu konkrétní věc, dobrá věc, takže to se mi zdál skvělý nápad. Výborná věc, že to jde na to, protože my samozřejmě, co děláme s pilou, občas kor takový nešíka, jako jsem já, tak nikdy nevíme, kdy tam můžeme skončit s nějakýma pořezanýma rukama, nohama. Takže to je dobrý nápad. Když se zlepší funkce ruky u těchto lidí, tak jim výrazně vylepšíme život. A pak jsou takoví pacienti, kteří mají tak těžké poškození, že nemůžou využívat tu ruku k tomu úchopu a i tam je význam toho zlepšení v tom, že ta maminka, která se stará o takhle postižené dítě, tak snáze ho obléká, snáze ho myje, může mu ostřihat nehty jednodušejc. No a vůbec nejkrásnější efekt je u mý jedný z prvních pacientek, kdy ta pacientka byla vysokoškolačka a měla těžce zdeformovanou ruku, jednu horní končetinu, takže ve stresu vždycky se jí ohnul loket a tam bylo potom vidět těžce zdeformovaný zápěstí ruka. Takže tím byla hodně deprivovaná. Byla to vysokoškolačka, která vyučuje jazyky. Já jsem jí upravila tu horní končetinu tak, že ona vypadá jako normální. Ta žena změnila svoje jednání, našla si kvalitního partnera a porodila děťátko, o který je schopný se starat. Takže tato žena mi řekla, že jsem tím, že jsem jí odoperovala ruku, tak jsem absolutně změnila kvalitu jejího života, celý její život. A to je pro mě největší radost. Očekávám, že to počasí zůstane minimálně takový jako dneska, že strhneme všechny fanoušky hokeje, že nebudou koukat na hokej a přijdou sem držet nějaký sochy a získáme nějaký peníze. A že co nejvíc soch se prodá. Že doufám, že se to vydraží podobně jako loni, to bylo asi 180 000. Ještě jsme to nestačili ani utratit na ty protržený přehradě.
Takže doufám, že to bude podobný jako loni. Koupili jsme repliku ty lávky, která je na šoupátkový věži, což nám uřízli v 90. letech. A chystáme se na informační cedule ve 4 jazycích. Za výtěžek z aukce si pořídíme narkotizační přístroj, bude to jedna z částek, na kterou teď střádáme. A ten přístroj nám zabezpečí kvalitnější péči pro malé děti, protože nám jsou svěřovány děti a ty jsou vlastně tím nejcennějším pro rodiče, co mají. Tak bychom jim je chtěli vrátit uzdravené a spokojené. My na ten přístroj sbíráme již druhý rok, jedná se řádově o 100 tisíce, asi 650-700 tisíc korun. A ještě se zeptám takovou otázku na závěr, jaká je budoucnost vašeho zařízení? Já věřím tomu, že dobrá, protože díky té specializaci jsme se dostali na profesně vysokou úroveň, která má výsledky. A vzhledem k tomu, že v republice není podobné zařízení, tak jsme rádi, že tuto profesní zdatnost můžeme nejenom provádět, ale že můžeme o tom i školit. Franta zdědil komorku, jezdí s ní prý pod horku, za každého počasí, ještě zimě i v horku. Já jsem se tady snažil všem vysvětlit, vlastně v čem spočívá tato hra. Teď jde o to, že když potřebuji na záchod, tady je kadibutka, zaberte to. Čím dřív se tam dostanu, tím dřív se mi uleví. Vítám vás u... Dobře jsme. Teď vaří šéf. Jenom na chvíli, ale počkej. Jo, daří se. Už jsem si zvyk na to, že se daří. Krásně nám hřeje sluníčko, to je nejdůležitější. Hezky se o nás staraj. Vyšlo nám počasí, tak jsme rádi, je to tady příjemný. Letos to bylo perfektní, sice pro mě byl týden trošku kratší, ale bylo krásný počasí, tentokrát ani nesněžilo, ani jsem nechytila klíště, no super. Tak vernisáž tady na sympoziu, to je taková tradiční záležitost, ale Lukáši, ty to nevíš, ale já jsem se teprve dneska dozvěděl při 14. ročníku, jak to vlastně bylo, protože to Ivan kdysi vymyslel podle vzoru své akce ze svého Pacova, tak přišel s tím nápadem kdysi před lety, že by to takhle večer mohlo vypadat. Bohužel letos trošku kapek, přestože nám po celý týden přálo počasí, tak ale lidi to zvládli, byli jako vždycky fantastický, stejně jako naši dřevosochaři, tak i to večerní sympozium bylo náramný, při svíčkách, nádherný ohňostroj, bylo to bezvadný. Stálo ma to mnoho sil, ale myslím, že se povedlo, že? Takže děkuji velmi pěkně za slovo, strašně rád jsem tu mezi vámi v Děsnej, strašně rád jsem, že jsme se zišli zase celá parta, že se vracejí starý lidi jako Ivan Šmilauer, že prostě to tu žije. Pravda je ta, že dneska nás bylo, ale v tento týždeň nás bylo 12, 13. Ukázali se aj noví lidi, kteří už teraz tu nejsou, kteří si to vyzkoušeli a zase odišli. Je to úžasné, celý rok se na Děsnu těšíme a celý rok vzpomínáme na to, ako bylo minulý rok. Ano, vzpomínám aj na Davea, protože máme velmi osobné zážitky. Dave neustále dotírá a já jsem povedal, že jsem verný svojím mladé ženě, takže jako tyto věci teraz necháme, tak? Jo, Dave je dobrý, hej. Chci to povedat všetkým, kteří by mali záujem, ale je fakt dobrý, je fakt dobrý. Máme za sebou téměř 14. ročník letošního sympozia. Proběhlo to, myslím si, úplně úžasně, počínaje počasím a perfektní spolupráci s nemocnicí ve Vysoké nad Jizerou, která byla úplně senzační. Podíleli se na tom programu, které měli taky krásně připravené, jak pro děti, tak pro dospělí. A i samotná dražba, samozřejmě proti tomu loňskému roku jsme někde jinde, protože bohužel letos nám chyběl takový ten člověk, který skoupil několik soch, tak ten tady letos nebyl, ale přesto si myslím, že letošní dražba patřila k takovým těm lepším. Výsledek je takový, že nemocnice ve Vysokém nad Jizerou dostane na ten svůj přístroj pro ty malé dětičky něco málo přes 60 tisíc korun, což si myslím, že je pěkný počin a že to je na dobrou věc, takže asi úspěšný ročník.
už se pomalinku těšíme na další a věříme, že ten zájem občanů bude. Bude to 15. ročník, tak věříme, že bude stejně vydařený, alespoň jako ten letošní. Číšku ptáčku zeleného peří, kteří věří, měří, peří. A pak je tam to je ale blbost, jo? Srdci nosí lásku, každý má svou krásu, pistol nízko u boku. Neznaj strachu se stáká, napadá, zpívaj si do kroku. Rikatádo, jak tornádo, letí širou stepí. Koně říčí, chlapci křičí, štěstí se na ně lepí. Rikatádo, velmi rádo, mává zahrnátou. Rikatádo, jak tornádo, stále hýří náhadou. S rikatáde chlapci, prérijní jsou dravci, když do baru neklápe. Sem tam pistol hlesne, falešný hráč hlesne, péra jí tleská na fé. Při kroku whisky džinu, mají z toho psinu, šťouchají se do břicha. A pak celé rikata dopadá, zpívá píseň do břicha. Rikatádo, jak tornádo, letí širou stepí. Koně říčí, chlapci křičí, štěstí se na ně lepí. Rikatádo, velmi rádo, mává zahrnávou. Rikatádo, jak tornádo, stále hýří náladou. Info Desná je na internetu. Pro všechny, kteří mají zájem vidět náš program a nemají ho v televizi. Nebo jste se nestihli v televizi podívat včas a utekla vám nějaká zajímavost. Pro všechny je tu Info Desná na internetu. Ve vašem internetovém vyhledávači vepište YouTube. Na stránkách YouTube kanálu vepište do vyhledávací lišty Info Desná. Klikněte na ikonku s logem Info Desná a vybírejte. Je zde nahraný celý program Desenské televize. Najděte si posuvníkem, co vás zajímá a nemusíte koukat na celou smyčku jako v televizi. Zajímavostí je, že v další liště pod obrazovkou jsou časy začátku vybraných pořadů. Klikněte na čas a pořad se vám spustí sám od začátku. Klikněte na tlačítko odebírat a už vám nic z našeho programu neuteče. Můžete nově využít místa pro diskuzi. Budeme se spolu bavit o našem vysílání, o příspěvcích v televizi, o natáčení reportáží a dalších videí. Info Desná je zde pro vás a velmi si vážíme toho, že se na nás díváte. Jsme z jednoho města a jsme za to rádi.